Kalčaku, sorry, jsem na meetingu. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze života ve Foodshopu. Dneska nemám absolutně žádný plán, co chci točit, ale mám pár věcí, pár schůzek a pár míst, kam se dneska musím podívat. Takže vás vezmu sebou a momentálně jdeme z focení s DJem Vičem, kde jsme fotili tenisky Nike Air Max 1 Masters, kdy vlastně DJ Vič je jeden z 6 nebo 8 lidí, teďka si nejsem přesně jistý tím číslem, ale jsou to lidi, kteří si říkají Masters of Air a jsou to vlastně největší fanatici do Air Maxů po celém světě. Vlastně DJ Vič je jediný zástupce z Česka a Slovenska, jinak tam jsou lidi z Brazílie, Ameriky, Německa a tak dále. A my jsme dneska fotili jeho Friends and Family verzi těch tenisek. Friends and Family znamená, že to jsou tenisky, které se dostanou jenom k určitým lidem a nedostanou se do oficiálního prodeje. A abych vysvětlil ten název dnešního videa, tak jejich hodnota se nedá úplně určit, ale jelikož ty tenisky dostal jenom pár lidí na světě, tak by se dalo říct, že hodnota těchto tenisek je okolo 150 tisíc. Kolik bys řekl, že mají hodnotu Masters of Air, ty bílí? No, Bráško, nevím, ale veľa tisíc euro. Takže asi tak. Ale podle mě ani jich nikdo nebude prodávat nikdy, lebo to dostali len ľudia, ktorí to najviac cenia. Takže nič, smola. Možno. Žádný backdoor, bohužel. Dneska mi tady nečouhá ten skunk, který vypadá takhle. Sorry bro. Vidíte ten penis? Toho skunka? Video s teniskama od Viče se pustí za 3, 2, 1. No a momentálně jsme na cestě do Foodshopu a tam chci vyspovídat Alexe Hudáka, jak je to s těma jeho belugama, který koupil za 130 euro, protože v předchozím videu jste se úplně na něj strhli, že to jsou určitě fejky, takže doufám, že nám to vysvětlí. Fejky. Další fejky. Alexi. Já bych potřeboval vysvětlit, jak to bylo s těma fejkovejma jízíčkama. Tak ty jízíčka vůbec nejsou fejkové, už jsem to vysvětlil v skupinách na Facebooku, ukázal jsem na fakturu a ty jízíčka jsou tradenuté vlastně za Human Racy a vlastně byl to dobrý deal, tak byl to můj kamarád a dohodli jsme se, čiže ty jízíčka vůbec nejsou fejkové a všetci, co si tam písali o tom, že mají zle napísané Supply 350, tak bohužel nevyšlo. Učíme se. Jebe bráko. Biela, bielou, než nepokazíš. Dobrou nohu ti to robí. Robí dobrá farba, toto tiež. Moje obľúbená. Šedočierna tiež, šedá, veľmi moja obľúbená. Tieto som kedysi nosil, ale to je. Tieto by som určite zobral. Landová farba. Počkaj, tě tu jsou také výše nějaké, veš? To jsou high. Aha. Pak jsou ještě jsou midy. Chlapské. Tyhle jsou jenom dámský, bohužel. Pánský se hned vyprodal. A tyhle jsou midy. Ty to tady mají jakoby napevno. A ty high to tady mají, že si to můžeš vytáhnout. Tě, to jsou zaujímavé.
šedému tričku. Už a bledé ono, bledé rifle, popiči. Je to, keby si chceli zadať ako buzeránsku diskotéku. ne, nič proti. No, toto už nejde úplne môj štýl. Pre takých vláčik si myslím. To sú dámske, no. To sú dámske. A co tyhle? Sú pánsky. Však sú, ale to je tak podľa mňa tak 3 roky dozadu by som si to dal. Vieš, k úzkým riflom. Napasovaná prdel, vajce napasované. Ešte keď náhodou máš x-ové nohy, tak úplne popičí to vyzerá, keď si to kúpiš. A ešte keď máš x-ové nohy, tak presne tu sa ti to vyšmatle. To znamená, že takto to povie, keď stojíš. Koko, tak vo mne to vyvoláva, no máš kopita, veš. Dal bys za to 10 000? Bráško, keby sa mi to ľúbilo, tak není problém, ale... Jak by som vyzeral? Pozri, jakú nohu by mi to robilo. Pozri sa. Originál primitív. Ja proste, toto by mi nerobilo ani nová, že to není moja osoba. Ja si myslím, že tenisky by mali z tvojej osobnosti, ako keby. Aj k postave, aj k tomu, jak sa obleka. Ktoré ešte, no? Vidíš, to je pri samou, tak to isté. Jebe. Toto to vo mne vyvoláva, brácho. By som dal určite. Ja som skôr taký už, že som si prešiel cez tie veľké logá. Také jednoduchšie veci. Ale hlavne to ber tak, že ja mám už aj svoje roky, že ja nemôžem kokot sa obliekať jak 20-ročný chlapec, vieš. Takže kúpil som si presne tam, kde začal ten záber, sú to zebry. A potom som dostal zadarmo od Foodshopu čierno-biele Air Maxi 90. Život ve Foodshopu. Jdeme dál. Takže momentálně se nacházíme v tančícím domě. Teďka jsme v našem skladu, který je za všema zdma a nemá sem nikdo přístup. Já vám ukážu tenisky, které tady budeme prodávat, protože v tančícím domě celý tenhle týden probíhá Air Max Day, což je docela zajímavý, protože Nike uspořádalo Air Max Day v Americe na 4 místech. Je to v New Yorku a v takových městech a v Evropě to je pouze na jednom místě a je to právě v Praze, takže pokud nemáte co dělat celý tenhle týden, tak si určitě přijďte podívat. Celý ten Air Max Day bude probíhat, nebo už probíhá od úterka až do neděle. Budeme tady releasovat nějaký zajímavý tenisky a já vám je teď ukážu. Takže tady máme 90 Essentials, což je totální bestseller celou sezónu. Těch tady máme úplný randál. Pak tady máme nějaký další 90, jedničky. Potom tady máme i Flyknitový jedničky. Pak tady máme novinku Flyknitový 90 v OG provedení Infrared. Potom asi největší trhák, o který bude v pátek raffle jedničky Atmos. Který vypadají takhle. A pak tady jsou druhý tenisky, o který bude raffle jedničky Masters. A pak tady máme ještě další 90 Flyknitový, kterých tady máme taky spoustu. Pokud jste si všimli na našem Facebooku, tak jsme komunikovali i Vapor Maxi, který tady budeme prodávat, potom Air Max Javel a potom tam byly ještě Air Maxi LD Zero. Bohužel nám ještě ani jedny tady z těch tenisek nepřišly, i když Air Max D je už od úterka, původně měl být i od pondělka. A
My pořád čekáme, až nám je Nike pošle. Nevím, kde je problém, ale nejsou schopní nám poslat tenisky, které jsou klíčové pro tady ten event včas. Co na to říct? A to je pro dnešek všechno. Sdílejte to, lajkujte to, dejte mi do komentářů, co byste chtěli vidět v dalším videu a my se vidíme zase někdy. Čau. Tak ten rok. Jsem cestu, však nebude možné, že Ježíš jsem v Auparku, ale radši si počkám a pojedem do Foodshopu a on dostane zadarmo. Já jsem nej taky, on je taky právě, že...